Za posledních 7 dní jsem snědl 10 kg ovoce. Šílený experiment, kdy každý den jim víc jak 1 kg ovoce. Měřil jsem si moč, měřil jsem si cukr v krvi a zároveň jsem testoval, jestli je ovoce lepší pít a nebo ho například jíst celý. Zároveň jsem do toho samozřejmě žil svůj život kulturisty fitnessáka, to znamená, že každý den jsem chodil na procházky. Cvičil jsem na plný pecky, relaxoval a dělal maximum pro to, aby to pořádně rostlo a chtěl bych vidět, jak to teda vlastně dopadlo a jestli ovoce má vliv na vaši formu a výkony. Vyzkoušel jsem si zároveň i jeden celý šílený den, kdy jsem všechny sacharidy nahradil ovocem a musím říct, že to byl absolutní randál. Chci vám totiž tímhletím experimentem na sobě dokázat, abyste to nemuseli zkoušet sami, že ovoce je zdravá věc a mělo by rozhodně v našich jídelníčkách bejt a cukru v nich se rozhodně bát nemusíme. V průběhu celého videa mám připravených 7 různých témat, kdy se vysvětlíme všechny možný různý benefity ovoce a uvidíte, že opravdu ovoce je náš přítel. V průběhu videa si samozřejmě nenecháme ujít ani soutěž, kterou pro vás mám připravenou a pokud se vám videjko bude líbit, klikni na like. Kvůli ananasu, nenech si ujít další videjko, protože dáš odběr a doufám, že se z toho všichni poučíme. Jdeme na to. S nadšením jsem se vrhnul do všeho all in. S radostí jsem totiž vstal už ve 4 hodiny 30. Mám za sebou všechny měření a začínám si zapisovat všechny poznámky. První den jsem se cítil úplně normálně. Žádný velký problémy a všechno šlo tak, jak má. Zatím se nic ještě nestalo. Věděli jste, že konzumace ovoce nám může pomoci i se spánkem? Nějaký druhy ovoce, například třešně, obsahují hormon melatonin, který vlastně pomáhá se spánkem. Obsahují ho dokonce ve větším množství, než naše tělo dokáže vyprodukovat. Za celý tenhle ten týden veškerého možného testování jsem si zaznamenával všechny možné poznámky, ale vůbec jsem necítil nějaký zhoršení nebo zlepšení v rámci minulého týdne, takže na mě to nějaký extra efekt bohužel nemělo. Banány, avokáda, fíky nám mohou pomoci ke kvalitnímu spánku a to díky svýmu obsahu hořčíku. Mně nejvíc na dobrý spánek pomáhá sluníčko, procházky, klidná hlava a sex a horká vana. Sex jsem vám bohužel nenatočil. Mrzí mě to. When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. Jaký byly pocity přes druhý den? Měl jsem malinko větší hlad, než jsem byl zvyklý. Tréninky byly ale stále výborný, pump, výkony, super, absolutně bez problémů. A chtěl bych dneska vlastně rozebrat téma trávení. Říkáte si třeba například, proč jsem zvolil 1 kg ovoce. Vypočítal jsem si jednoduše celý jídelníček tak, abych měl rozumný příjem vlákniny. Normálně většinou mívám cirka 320 bílkovin, 400 sacharidů, 40 gramů tuku a 30 gramů vlákniny. Stáhnul jsem trošičku rejže, vyhodil zeleninu, přidal malinko ovoce a vlastně mě to celkově dalo 35 gramů vlákniny za celý den za stejných kalorií. Což je za mě tak nějak ideál. Teď uvidíme, jak bude vlastně vypadá celý týden. Doufám, že dobře, jak plánuju. Abych byl upřímnej, tak vláknina je v mých očích jedna z nejdůležitějších věcí pro naše zdraví. Podporuje totiž trávení, funguje jako probiotikum, ovlivňuje hladinu cukru v naší krvi, zlepšuje cholesterol a zdraví našeho srdíčka. Je to velmi silný antioxidant. Antioxidanty jsou látky, které pomáhají neutralizovat volné radikály v těle. Mohou zpomalit anebo dokonce i zastavit poškození buněk a tím tak vlastně pozitivně ovlivňují naše zdraví. Protože přibližně 2 roky dozadu jsem měl spoustu trávicích potíží. Z ničeho nic jsem začal prostě mít kupu alergií, problémy s brambor, z vloček, ze všeho zdraví. Byl jsem nafouklej, prděl jsem jako prase a bydlel jsem na záchodě. Nevěděl jsem opravdu, co mám dělat a byl jsem nucený všechno tohle osekat absolutně na minimum. Měl jsem vlastně, pokud si vzpomínám, asi cirka 10 gramů vlákniny za den, prostě jenom rejžer, srejžej a srejžej. Po internetu, abych měl klid v srdíčku, že jo, tak jsem si našel nějaký přednášky od doktorů různě po YouTube a dozvěděl jsem se, ujistil jsem se, protože jsem se chtěl v tom ujistit a na internetu tím pádem aspoň vidíte, že nejde to úplně všechno. Tak jsem se dozvěděl samozřejmě, že vláknina není vůbec nutná. V klídečku, nemusíte mít strach. Tak jsem tomu chybně uvěřil. Po roce jsem si zašel na krevní testy a byla to šílená katastrofa. Postupně jsem vlastně dokázal zjistit, že mi zelenina a některé druhy vlákniny prostě nesedí. Našel jsem jiný náhrady, téměř vlastně vůbec nejím zeleninu. I když to vypadá divně, mohli jste si toho rozhodně všimnout, anebo se to všimnete v průběhu tohoto videa, protože jednoduše mě sedí, nafukuje mě, cítím z ní méně energie a necítím se jednoduše dobře. Ale jako tak je to ta nejzdravější věc, jo? Takže mě to trošičku trvalo, než jsem tohle opravdu rozlouskl. Místo toho jsem začal používat jako zdroj vlákniny ovoce. Moje nálada, energie, plynatost, trávení i krevní výsledky
jsou úplně na jiném levelu, absolutně perfektní. Občas se hod člověk musí poučit po zlým. Je potřeba nebejt zabedněný a mít otevřenou mysl. Dalo mě to opravdu zabrat. Přibližně 2 roky. A jsem moc rád, že se mě teďka tohle daří učit moje klienty, kteří většinou přijdou za mnou nejen, aby měli lepší formu, aby byli silnější, líp nabírali svaly, ale aby byli i zdravější. Jsem neskutečně šťastný, že jsem si sice musel projít s různýma sračkama, ale za tu dobu prostě jednoduše vím, co opravdu funguje, vím, co je potřeba, vím, jaký to má účinek v praxi a v reálu. A proto bych vám i tady chtěl nabídnout soutěž, kterou najdete vlastně v celém popisku dole pod videem a můžete se na to rozhodně mrknout. Stačí kliknout, zasoutěžit si a soutěžíme teda o měsíční spolupráci na jídelníčku a tréninkovém plánu, kde budeme konzultovat a upravovat všechno, tak jak to bude potřeba, abyste se dostali do formy. Včera jsme se lidi bavili o trávení, plynatosti a stolici. Dneska musím říct, že je první den, kdy začínám mít malinko řidší zážitky. mám trošku strach, co přijde, upřímně. Hlad se tak nějak stabilizoval, není velký, tréninky jsou stále super. Žádný problém v tomhle smyslu. Mám tady pro vás teďka připravený rozbor moči. Je to kapánek divný. Uznávám. Voda je důležitá v rámci hydratace těla a tak podporuje správný funkce našeho těla. Ovoce, jako je například meloun třeba, když si dáme příklad, který jsem si dneska udělal po tréninku, může ovlivňovat například právě barvu moči, pH, anebo například i zápach moči. Může pomoct při vypachování ledvin a může například snížit riziko infekcí nebo zánětů močových cest. Za celý týden jsem si měřil barvu moči. Pro zajímavost, jako upřímně nevím, jestli nám to něco řekne. Každopádně čím světlejší barva moči je, tím více je naše tělo propláchlejší teoreticky a teoreticky tak v lepším stavu. Měl jsem po celý týden pocit, že moč dokonce míň pěnila, což jsem jednou někde dokonce četl, že to může jakoby indikovat lepší funkce ledvin. Ovoce obsahuje draslík, který pomáhá pouštět například i vodu z podkoží. To snižuje tlak krve a vypadáme pak líp ve formě. Ovoce je například i bohatý na vitamin C, to může například zvýšit vylučování vitamínu moči a tím pomáhá při prevenci některých infekcí. Obsahuje antioxidanty a fitonutrienty, které mají ochranný účinky pro celkový močový systém. Když uvedu například brusinky, ty mohou například bránit některým bakteriím přilnout ke stěnám močového měchýře. No a dobrý, tak závěr je jaký. Pochcel jsem si ruce celý týden jenom proto, abych zjistil, že to každý den vypadalo cirka stejně. Dobrý nápad, Aleši, opravdu to bylo super, seš frajer, stálo to za to. Dneska byl volný den. Vstál jsem, hodil jsem si kardio a šel jsem pracovat. Hnedka během prvních pár minut mě přišlo snad normálně 2x nebo 3x od klientů otázka, jestli mohou pít džus místo ovoce, jestli to bude mít stejný efekt. No neskusíš? Nevíš. Šel jsem si teda rozhejbat záda a hurá na nákup. Co říká teorie? Čerstvý ovoce obsahuje celou vlákninu, která je důležitá pro zdraví trávicího systému, regulaci krevního cukru a udržení pocitu sytosti. Kdežto ovocný 100% džus, většina vlákniny je odstraněna během procesu odšťavnování, což může mít za následek rychlejší vstřebání cukru a vyšší glykemický index. Když si na to tak nějak jakoby zaspomínám na ten den, tak vlastně kdo ví proč, na obalu se neukazovala vláknina a na druhým jsem našel 0,7. Viděl jsem, že tam plavou kousíčky ovoce, ale asi ta vláknina bude opravdu hold osekaná, takže to mohlo být díky tomu. Čili mohlo to být opravdu méně kvalitní a po této stránce to ale nemám bohužel jak ověřit, můžu jenom odhadovat. Cukr v krvi jsem ale testoval a byl úplně stejný jako ostatní dny. Čerstvý ovoce samozřejmě obsahuje vitamíny a minerály, tak jak se dočteme na internetu a zároveň i fytochemikálie ve své přirozené formě. Kdežto 100% ovocný džus může obsahovat pouze podobné množství vitamínů, minerálů jako čerstvý ovoce a některé vitamíny jako například C můžou být během zpracování dokonce zcela ztraceny. To jsem neměl bohužel jak ověřit, protože během jednoho dne se to v rámci krve asi nezmění. Čerstvý ovoce určitě neobsahuje žádný přidaný látky. Je vlastně konzumováno v přirozeném stavu, kdežto ovocný 100% džus, i když neobsahuje žádný přidaný cukry, může obsahovat přidaný konzervanty a vitamíny, například to C pro prodloužení trvanlivosti. Když se zaměříme na pocit sytosti a naplnění, tak vlastně čerstvý ovoce díky obsahu vlákniny a žvíkání poskytuje malinko delší pocit sytosti teoreticky. 100% ovocný džus může být méně sytý, což může vést k vyšší konzumaci potom kalorií, protože budeme mít hádeček. Každopádně, když jsem si to vyzkoušel, neviděl jsem žádný velký rozdíl a byl jsem zasycený i na tom džusu. Necítil jsem žádný problém s trávením, žádnou plynatost, záchod druhý den byl úplně v pohodě. Za mě to bylo naopak úplně dokonalý oproti předchozím dnům na ovoci. Zvláštní.
Nemůžem to přece lidi ale nechat tak. A tak jsem se rozhodl otestovat a připravil jsem si 1,1 kg ovoce a rozmixoval jsem si ho. Tím vím, že bude opravdu kvalitní. Bude tam vláknina, přesně jak jsme pochybovali minule. Bude tam zároveň místo toho jenom méně kousání, ale hold to vypiju. No a jak to dopadlo? Zaprvé můj mix a jejich džusy vypadaly úplně jinak. Je to jasný, protože jejich byly samozřejmě odšťavněný a takže je to jenom šťáva a ty moje byly prostě rozmixované kousky. No ale dopadlo to překvapivě podobně jako včera. Cítil jsem se výborně, zasyceně, trénink super, energie super. Plynatost byla už trošičku, abych byl upřímnej, takže to bylo v tomhle tom malinko horší, ale stále furt lepší než normální předchozí dny. Prostě sedělo mi to rozmixovaný ovoce mnohem víc a mnohem líp než klasický kousání. Dobrý. A zase zpátky do pracovny. Budeme dělat něco vědeckýho a technického. Mohli jste si všimnout, že jsem se celý týden vlastně testoval a odebíral jsem si kapičku krve a testoval tak cukr v krvi. Chtěl jsem tím přidat takovou další reálnou hodnotu tomuhle videu a udělat nějaký reálný měření našeho zdraví, aby to celý nebylo zas pořád jenom takový nějaký teoretický a myslím si tohle, myslím si támhleto. Občas se mě klienti a lidi prostě ptají, jestli si můžu dát kousek ovoce, protože obsahuje cukry a my přeci cukry nemůžem, bude mě lítat cukr v krvi, vždyť jsou nezdraví. No, chtěl jsem vám ukázat, že tohle opravdu není ten příklad. Hodnoty cukru v krvi na lačno by se měly pohybovat mezi hodnotou 3,9 až 5,9 mmol lomeno. No, litr. Zdravá hodnota cukru v krvi je 1 hodinu po jídle méně než 8,9. Zde vidíte moje zápisky po celý týden v porovnání s tím, co jsem si průměrně testoval předchozí týden. Vlevo vidíte předchozí týden, vpravo aktuální. Celý týden na zvýšeným množství ovoce z běžných cirka 200 gramů na 1 až 1,1 kg ukazoval lepší měření cukru v krvi než ten minulý. Mimochodem ty dva dny, které tam vidíte s tím H i D, jsou vysoko sacharidový dny, kdy jsem měl asi 600 gramů sacharidů místo 400, to znamená cukr v krvi odpovídal tomu, že je trošičku vyšší než ty ostatní. V ten šílený den, který si ukážeme na závěr dnešního videa, tam vlastně vás čeká ještě další překvapení, protože vlastně to byl celý den úplně jenom na ovoci a test cukru v krvi vám tady nechám překrytej, abyste se trošičku těšili. Zatím si můžete zkusit odhadnout, jaký bude, když vlastně 400 sacharidů bude pouze v ovoci. Bude to větší nebo menší hodnota? A bude to vypovídat o tom, že juicy a ovoce zvyšují nebo zmenšují cukr. Lidi, mám za sebou 6 dní a jdeme si porovnat výsledky. Z 95,8 se to pohlo na 95,1, což je možná malinko rychlejší, asi tak o 100 gramů než minulý týden, ale jinak žádný velký zázrak. Čili průměr. Kalorie byly samozřejmě úplně stejný a spočítaný tak, aby se nic nepohnulo a tím pádem je to, myslím, úplně jasný ukazatel toho, že to žádný extra super benefity vlastně nepřineslo. Když se podíváme na formu, čelní stehna a břicháky, za mě odpovídá to cirka 700 gramů dolů, nevidím žádnou menší žilnatost, žádnou menší plnost v rámci svalových hmoty, což naznačuje, že mi všechny cukry nešly jenom stučňovat tět do jater, ale svaly jsou stále úplně v pohodě ready. Když bych to shrnul, bylo to úplně super po všech stránkách, lepší než normální týden pravděpodobně. Podle mě opravdu všechno tak, jak mělo být. Navíc jsem měl opravdu menší hlad, měl jsem pocitově mnohem víc energie a chtěl jsem prostě do toho dupat na plný pecky. No a teďka lidi, teď to přijde. Abyste viděli i druhou stránku toho, že se vlastně nemá jakoby nic přehánět a nemuseli jste si to zkoušet vy doma, tak přijde po zbytek tohodle z toho dne test šíleností a nahradím všechny sacharidy, čili 400 gramů sacharidů 3,5 kilem ovoce, aby to pěkně sedělo. Strašně jsem se upřímně těšil na tenhle den. Čekal jsem pěknou průjmovou hitparádu. Tak se pojďte podívat, jak tahle šílenost dopadla. Je opravdu ovoce takovej zázrak? Na papíře je ovoce vždycky, jak tak čtu, úplně lék na kompletně na všechno. A vždycky to zní až úplně nereálně, protože opravdu si myslím, že tím vylečíte hladomor a uzdravíte nedorostlý končetiny. Je důležitý opravdu mít nohy na zemi a vždycky jenom vědět, co reálně od toho daného kousku ovoce můžeme očekávat. Vyzkoušet si potom sami na sobě v praxi, zda nám to sedí, chutná a jednoduše ho potom logicky v rozumném množství zařadit do svého jídelníčku. Víc bych to asi nekomplikoval. A důležitý je, to co si řekneme vlastně v tomhle šíleným dnu, je to, že nic se nemá přehánět nikdy a se vším, ani se zdravou věcí, jako je ovoce. A já vám ukážu v praxi dneska, jak například vypadá taková nadměrná konzumace ovoce a jaký to může mít negativa. Někteří lidi můžou být například alergický,
svědění, vyrážky, otoky, dýchací potíže i třeba například akné, což je celkem taková častá věc, kterou i já jakoby poznávám. I když je v ovoci přírodní cukr a obsahuje vlákninu, nadměrný množství se samozřejmě i po tomhle může nabrat. Pokud nebudete mít vychytaný jídelníček a navýšíte i zdravou věcí kalorie, tak prostě budete tlustší. Vždycky opravdu jde o kalorie. Ovoce s vysokým obsahem vlákniny může způsobit trávicí problémy, jako například nadejmání, plynatost a průjem. Měli bychom se většinou pohybovat rozumně, okolo 25 až 45 gramů vlákniny za den, a to by mělo být OK. Některé ovoce obsahuje velké množství oxalátů, které můžou přispět k tvorbě ledvinových kamenů u některých citlivých jedinců. Někteří lidi jsem taky zažil, že můžou mít fruktózovou intoleranci, což znamená, že jejich tělo nemůže jednoduše správně trávit fruktózu a mají potom velký problémy, necítí víceméně žádný benefity, který jsem zmiňoval v tomhle videu. Kyselý ovoce, pozor, jako například citrusy i ananas, grep, může zhoršovat u některých lidí symptomy GERD, což nejvíc třeba poznáte pálením žáhy a refluxem. Některé ovoce může integrovat s léky, například zase grapefruit, dejte na to teda pozor. Může ovlivnit metabolismus některých léků, což vede ke snížené účinnosti, takže například, pokud máte, častokrát to vidím u klientů, předepsané prášky na štítnou žlázu, nedávejte si to dohromady s grapefruitem a podobně. Ovoce není úplně nejlepší zdroj pro doplnění svalového glykogenu, říká teorie. Myslím si, že trošku i praxe v přehnaném množství. Většina sacharidů v ovoci je totiž fruktóza. V našich játrech dokážeme uložit přibližně 80-100 gramů glykogenu a v našich svalech, dle množství svalové hmoty, můžeme uložit až 450 až 700 gramů glykogenu. Přibližně 30 až 50% fruktózy se přetvoří do jater na glukózu a pouhých 15 až 18% se prý konvertuje do glykogenu do svalové hmoty. Čímž vidíte, že to úplně tak efektivní není. Pokud chcete teda podávat optimální silové výkony a mít plný napuštěný glykogenem svaly, neměli bychom to stavět tak, že celý jídelníček je postavený, jako vidíte dneska u mě. Téma ovoce, fruktóza a tučná játra. Běžné informace tvrdí, že nadmíra fruktózy, která dorazí do těch jater, jak jsme si vysvětlili před chvíličkou, může zároveň pomoci s vytvořením přebytku tuku a tvořit tak nealkoholový stučnění jater. Jenže já si osobně úplně nejsem jistý, abych byl upřímný. Vždycky tahle informace je spojená s tím, že máme vlastně společně s tím, s tou přemírou fruktózy i přemíru kalorií a jsme obéznější, nabíráme tuk, ukládáme. Já byl teďka v deficitu, stále jsem hubnul. Věřím teda spíše tvrzení, že fruktóza bude nebezpečná při velký přemíře, jak jsem teďka říkal, ale nikoliv v rozumným deficitu. A samozřejmě jeden, dva dny nebo něco podobného, jako jsem tady dělal, já asi nenechá žádný velký šílenosti. Dám za tohle ruku do ohně? Bohužel nedám. Po jednom týdnu nebo pár dnech se nestihne projevit nějaká podobná šílenost a na ultrazvuk jater ani na krevní testy jsem si bohužel právě proto nešel. Jaký byly pocity po tomhle šíleným dnu, se ptáte? Byly úžasný. Možná překvapující, možná ne. Za prvý, byl jsem přežraný jako prase na stejných kaloriích. Opravdu, měl jsem každý jídlo problém do sebe dostat. Pravděpodobně jsem s tím vypil asi 7 litrů vody, že jo, v každém tom ovoci. Stabilita cukru v krvi, což může být info pro cukrovkáře, dejte pozor. Po každém jídle jsem se měřil a v normální dny minulý týden, jak jste viděli, jsem měl přibližně 5,5 až 6,5 cukr v krvi. A dneska, hodinu a půl po každém jídle, jsem neměl 5,5 až 6,5, ale měl jsem 4,7. Měl jsem mimochodem menší cukr v krvi než na lačno ten den. Mám pocit, že jsem se míň potil, možná díky draslíku a sníženému příjmu soli, protože jsem neměl posolený kila rejže a podobně. Že? Klasicky chodím na velkou mimochodem ráno cirka v 5. Dneska jsem byl v 5, ve 12 a v 8. Ale pozor, překvapivě to nebyl průjem a nebyl jsem nafouklej. Měl jsem jenom trošku naplněný pupek vším tím jídlem. Žádná plynatost. Takže jsem tady opravdu čuměl jako puk a pokud máte někdo problém se záchodem a vyprázdňováním, ovoce to očividně řeší v klidu bez šíleností. Trénink byl v pohodě lidi, spánek takový asi celkem normální. A co mě nejvíc lidi překvapilo je to, že jsem měl strašně moc energie. Opravdu mnohem víc než minulý týden, mnohem víc než celý tenhle týden, na co jsem byl opravdu zvyklý. Celý den jsem měl chuť prostě úplně lítat, dělat kardio, byl jsem asi třikrát na kardio, řekl jsem si, to bylo, není to málo, neměl bych ještě víc kopnout do vrtule. Takže opravdu jako v rámci energie to bylo strašně moc znát. Znovu připomínám, kalorie přitom byly stejný. Ty jídla vlastně obecně nebyly špatný, když to bylo trošičku divný, ale upřímně neplánuju do konce života pokračovat v tomhle jídelníčku, přeci jen
jsou asi malinko lepší způsoby, než to takhle přehánět. Pojďme si to, lidi, fofrem ještě všechno jednou shrnout. Ovoce je sladká a chutná věc. Krásně se doplní do našeho jídelníčku s vitamíny, minerály i vlákninou a náš celý jídelníček bude díky tomu mnohem zdravější. Cukry obsažený v ovoci pro nás nejsou nijak zdravotně závažný a budou mít naopak kupu energie do našeho života navíc. Výkony v posilovně a formování těla bude s ovocem v jídelníčku naprosto bez problémů, když budou sedět kalorie. Všechno s mírou a s rozumem. Nic se nemá přehánět a dokonalý zdroj energie v obrovském množství to taky určitě není. Doporučuji začít přibližně na 200 až 500 gramech ovoce každý den a myslím si, že tímhle množstvím nikdo z nás neudělá chybu. Postupem času zjistěte, jestli se cítíte líp na tom nebo na tom a upravujte množství podle toho. Zbytek je velmi individuální a neboj se testovat a zkoušet, co ti opravdu sedí. Ovoce se bát rozhodně nemusíme a pojď si zahrát ještě jednou o online coaching a spolupráci na měsíc. Odkaz najdeš dole v popisku pod videem. Děkuju za každý like, každý komentář. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videjka. Ať to roste.